Milé dámy, je 8. března, to znamená MD ženy. Já osobně tento svátek slavím a slavit budu. Jsem rád, že i vy, vědičku, budete slavit společně na Tequila Carnaval. Nezapomeňte, chlapi i ženský, jo? Posolit, odříznou. Bomba záležitost, nesmí toho být kýbl, ale vy to určitě zvládnete. Přeju vám vše nejlepší, MD žen, a Tequila Carnaval, ať to vědičku jede. To vám přeje Martin Zovnar, mějte se hezky. A kdyby něco, doktor Schwarz, to všechno vylečí.